Hezký den, pro ty, co mě neznáte, jsem Jarek Začal, dřevařský technolog společnosti Šterimantel. Dneska jsme si pro vás připravili zbíjecí automat. Zbíjecí automat se skládá ze slovního spojení Šterimantel paletovací automat. Označení 500 znamená průměrně vyrobených 500 palet za směnu. ED je takzvaně electric drive. Electric drive je pro nás patentovaná technologie, kdy u lineárního aktuátoru se rotační pohyb mění na přímočarý. Pojďte se podívat blíže, abych vás se strojem seznámil. Přední část stroje se skládá z levé a pravé části. Do levé části dáváme kostky a spodní desky. Do pravé části tam kompletujeme hotovou paletu. Pojďme si ukázat, jak jednoduše založit materiál do přední šablony. V levé části jsme si založili spodní část palety. Pojďme se podívat na pravou část a zkompletovat celou paletu. Máme založený materiál ke zbíjecímu cyklu. V pravé části je zkompletovaná celá paleta. Paleta nám prochází během zbíjecího cyklu zbíjecím automatem. V levé části máme nachystané spodní část palety a spodní část se nám zase vrátí do výchozí pozice, aby obsluha mohla připravit a založit novou paletu ke zbíjení. Ve výstupní části máme zbytou paletu. Zbytou paletu může obsluha buď přemisťovat ručně, nebo za strojem může být takzvaná linka opracování. Naše stroje se skládají dohromady jako kostky Lega. To znamená, že si můžete zakoupit zbíjecí automat a k tomu dodatečně linku opracování, která se skládá z vypalování znaků, ořez rohů, frézování náběhů, stohování a vyvážecím dopravníkem. Dále bych vám rád ukázal, jak se dá kontrola kvality řešit u zbyté palety optickou metodou. Při automatickém zatlačování hřebíku se někdy může stát, že hřebík není správně zatlačen do materiálu. Může být vada hřebíku nebo vada materiálu, takzvaně suk. Máme kamerový systém, který je schopný kontinuálně zachytit obraz a vyhodnotit, jestli nám nevznikl na zbyté paletě nějaký defekt. Tuhle anomálii dokáže softwarově odhalit pomocí umělé inteligence. Tahle umělá inteligence se velmi využívá v samořídících vozidlech pro detekci chodců a dopravních značek. Kamera je schopna informovat obsluhu pomocí signalizace světelné anebo akustické a vyhodnotit, jestli je daná paleta v pořádku anebo jestli došlo k nějakému defektnímu stavu. Tohle bylo k dnešnímu dílu o zbíjecím automatu vše. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky. Čau!